lavicemi ze samorostů. Podle jedné pověsti zde byl zastřelen jelen s křížkem na čele. Podle druhé tady poustevník uzdravoval lidi vodou z pramenů. Nazdar. Ahoj. Ty jsi v noci zase stavoval, viď? Je to tak pomalý, že u toho pokaždý usnu. Já mám si UPC všechno stažený za pár vteřin. Rychlý a stabilní internet, televize a levné volání. Volejte a získejte dárek. UPC.